Takže Johnny vás vítal v dnešním videjku. Dneska se podíváme, jak vložit do Assetto Corsi nějaké auto. Takže vybereme si auta, mám jich tady už stažený dost. Takže dejme tomu Alfa Romeo 33. OK. Pokud se nám stáhne, vytáhneme si na plochu, máme tady Alfa Romeo 33, potřebujeme, aby mělo to tuhle strukturu. Takže si to vytáhneme na plochu. Tak, máme Alfa Romeo. Teď si odevřeme si vlastně Steam. Takže C, Program Files, Steam, Steam Apps, Common, Assetto Corsa a tady si odehráme složku Content a složku Cars a klasika, jenom to sem přetáhneme. Já už ji tam mám, takže ji kopírovat nebudu. Zavřeme, odevřeme si Assetto Corsu. A to chvilku trvá, než to naběhne. Takže odevřeme si. Máme si race. Ještě musím dělat jednu věc. Control, musím si nastavit volant. Tak, byl jsem měl klávesnici, když jsem to testoval. Vybereme si auto. Byla to Alfa Romeo. Máme ji tady. Můžeme si teda vybrat ještě nějakou jinou barvu. Takže si dáme takto se žlutýma kolama. Klasika, start. Takže vidíme, krasavce máme tady. Napneme si pohled zevnitř. Akorát si nastavíme si teda kameru, povko si dáme a kousek, aby to bylo ideální. A můžeme ho testovat. Takže vidíme, že nám to funguje. Teď se podíváme na toho krasavce zvenku. Vypneme si. Tak. Vidíme, že světla nám svítí. Brzda. A je pěkná holfička. Takže vidíme, že nám to funguje. Zvuk je ideální. Takže autíčko funguje. Takže se vrátíme zpátky. Takže si myslím, že to bohatě stačí. Takže Johnny se loučí.